Čauky mělky na zarodě, vítám vás opět u hry Resident Evil. Minule jsme to nějak ty dveře celý proskoumali a už jsme se málem mohli vydat k hadovi, jenomže zapomněl jsem na ten klíč, tak naštěstí už to ale všechno je v cajku. Tady se to pěkně cpití. Halo? To je zase takový to halo. No jasně, berem. No, ale teďko se nebudu muset zase do nějakého toho save roomu, abych si to tam celý uložila. A nejdřív si to odemknu a pak se tam vrátím. Počkat. Proč tam jít zbytečně dvakrát? A teď schválně, jestli jste si toho všimli celou dobu. Já jsem si toho všimla až teďko. Takový herní chyby, že tady prostě celou dobu je. Kolikrát jsme kolem toho prošli a já si toho blb všimla až teď. Vidíte to? Ta klika je dole. Jak se ty dveře sakra otevírají, what? V jakém křídle byl ten had? V pravým! A já jsem v levým! To je jedno, ježišmarja, tak se to tady hod krapítek projdeme, no. A vychudnáme si ještě tu chvilku, dokud nebudeme muset bojovat s tím hadem, co říkám. Počítejte s tím, že je dost možný, že tady budu lozit, protože právě chcípnu. A nebo budu mít takovou tu záhadnou kliku, že se mi to prostě povede. Ten sem potočka je tady šílená. Jo, ale vidíte tady, tady je to úplně, no. Máme za ty textury úplně, what? My tady máme ducha, bo ne, Jill, duch. To je divný Twensu. A stejně to hrozně hustý. Jo, Twensu dneska už jen tak neuvidíte v nových hrách, aby vám postava záhadně zmizela za texturu. A ještě si tady krapet vychudnáme to panství, než se přesuneme do těch podzemních laboratoří, co to tady celý vlastně. No, teď vidíme, jak mi to myšlení zase hrozně opět překáží. Je zase ticho, až je to divný, takový to podezřelý ticho, jak známe. Jenom vrzání dveří, co pasce za nima skrývá, no teď to přece víme, červená chodba a možná zombák. Ježišmarja, co to, chtěla jsem jít do save roomu, ano, a já jsem na ně úplně zapomněla. Teda málem, teď jsem si opět zase vzpomněla. Tak tady je ten save room, tak tam laskavě zase doběhni. A nějak to musíme vymyslet, protože jinak se s tím hadem moc neporadíme s nějakou brokovnicí obyčejnou. A ještě s obyčejnýma nábojema. Tak to tady zkusíme nějak sesumírovat. Tak jdeme na to, musíme to nějak vymyslet. No. Tu ten klíč teda rozhodně potřebovat nebudeme. A jo, zase jsem to popletla. No. To co dáme. No hele, já jenom prostě na chviličku, to nás nezabije. Jenom si to tady prostě zkombinuju. No, pic. No. Místo už máme uvolněné. A teď si se musím nadat ty krámy. Počkat. Jo, Beretta, jasně, jasan. Teď jsem ještě tuty. Jo, on to tady není? No to mi neříkejte. Doufám, že to tady není tak blbě udělané, že se ty krabice nepře... No, to jsem blázen. Teď tady byla ta... Žlutá věc? Ježiši! Dobrý, já už jsem se lekla! Ty žlutý, ty výbušný, nebo prostě ty, co mě ten žlutý kryt. Toto, sakra, tohle co? To, co tady máme jenom stříbrný, no prostě tohle co? To už tady bazuce máme. Ježišmane, taky zbytečná panika už zase opět nastala. Tak, teď si to uložím, protože fakt jako bez toho to jinak nepůjde. Ano.
A my máme jenom tři, protože bez ukládání na konci hry to nejde. Tak. A to budeme fakt jako běhat sem a tam furt dokola, jestli chcípnu. Tak budu doufat, že nechcípnu. Já zase říkám, nevím. Nevím. Vím to realisticky. Takže tím pádem obě možnosti jsou možný. 50 na 50 to tak vidím. No s mýma schopnostma a zkušenostma hry, hlavně jedničky Resident Evil, tak to nevím. Jinakší to asi nebude než 50 na 50. Možná 60 ku 40. No jedna by to nebylo 80 ku 20. Či 90 ku 10. Tím, že spíš chcípnu, než že to dám. No to zjistíme v zápětí, jak to půjde. Tak dveře, už se na vás třesu. No co pa dveře, dveře ty nám nic neudělají. Spíš to, co je za nima, to nám něco může udělat. Tak, osudná chvíle se blíží. Ano. No a teďka už ho nebudu potřebovat, takže jasně, že ho chci dát pryč. Teď si toho hada zase leknu, to já úplně tuším prostě, zase takový to, jako v tom filmu, sakra, no v těch Simsech, jo, paná netvor, tak vždycky, harfa, teda ne, jo, harfa, harfy se leknu, valhany, ne harfa, prostě vás, jo, tak vždycky, ježišmarja, tak asi takhle se leknu, opatrně, jak si jenom tedy tonu. Knihy a nějaký krámy. Něco, co bych prostě mohla použít, nic potřebného. Tak, jdeme na to. A prosím na poprvé, jako já to fakt nechci dělat víckrát. Tak, jsem připravená k boji. Tak já teda jdu, no. Ne, netrofila mě, mrtvý se teďko, ne. Že to už byste poznali. Takový ticho a pak, Jo, nice, nice. No. Bez za... Ale pál! Tyjo, my jsme otráveni, to já vím taky. A jak to, že mi nestřílí? Ježišmarja, mě to vůbec totiž hrozně nervuje, já se nemůžu prostě uklidnit, to je strašilná hudba. Sakra, tak jdi do toho. Pojď, to dáš. No, bezva, ale teď už to musíme vyměnit, protože jinak se odsad se zdravou kůží nedostaneme. No když tak máme ještě to, brokovnici, kdyby to nevystačilo. No, on už zmizel. Tak teď musíme doufat, že nechcípneme prostě. Jo, máme ho! Ukořistili jsme poslední erb. Je poslední? Mám tam tři nebo dva, já teďko si pak nejsem jistá. Jo, jsou tam tři. Ten první, to jsme získali u těch obrazů. Ten druhý byl v té místnosti, jak jsme tam zakrývali ty, no prostě těma sochama ty džuzny, jak z nich pak šel ten plyn. Třetí, ten jsme získali u té sochy s tím tygrem. A tuto je čtvrtý, poslední. Já bych ty dveře ani nenašla pomalu. A já fakt jako nevím, jak dlouho vydržíme. Ajajajajaj! Am I poisoned? Jasně, jsem otrávena. Nebo mám se zeptat. Ona neřekla I'm poisoned, ona řekla am I poisoned, jako jsem otrávena. A ona se ještě ptá. No to je otázka. Hele, spasitel, někdo nás zachránil. Říkám, to přece nemůže být konec hry, ne? Ty, jak jsem se poprvé hrozně lekla. A pak tady zničili jsme na lůžku, nevíme, kdo nás zachránil. Ty, kdyby to byl Wesker, tak bych se docela dost divila. Ten nás přece se spíš my všechny mrtví. Ty, nebylo to Chris možná. Ne, počkat.
Já bych se nepovedla té barvy toho rukávu, což byl černý. Napadlo, že to byl Wesker. Aha, tomu nám chce zachránit život, protože on nechce, aby nás zabil nějaký pitomej had. On nás chce zabít sám, tak asi takhle, no. Je to hudba taková zvláštní, jako jak to popsat. Jako když se asi probudíte v nemocnici, nějak tak. Jsem fajn? Jsem zase fajn? Na zeleným. Ještě mám pár krámů v bazuce, vypadá to hodně dobře, no. Já bych to zatím nechal s nějakou krabicí bejt a jdu to prostě otevřít, nebudu tady dál botálet. Jako postupujeme cirkem? Celkem. Já chtěla říct cirka nebo celkem a řekla jsem cirkem, protože jsem to nějak celý smontovala dohromady. No já nebudu přemýšlet nad tím, která cesta je rychlejší. Teď tam prostě nějak dolezu. Nezbývá mi jenom 5 sekund, abych fakt musela rychle letět. Tyjo, to bych tam ani tou nejkratší cestou nedoletěla. Takže teoreticky. Já sice nevím, v jaké části hry jsme tak, ale možná v půlce teoreticky. Jakože půlka se hledá v tom baráku. A zbytek pak lozíte tam v tom podzemí. Tam lozíte. To už je zase nějak moc ohraný slovo za tu celou sérii, se mi zdá. Lezete, už je to lepší nějaká změna, ne? Obměna. Jo, takhle to vypadá, jako já mám mizernou a úplně chabou slovní zásobu. No co je? Haló, dveře. Ty jo, dobrý. Zase. No je to vždycky tak vyleká, že co se copa se děje, vykopává mě to snad nebo co. Jo, ono už se to málem stalo. Já zapínám hru, ono nic, dlouho nic, já si říkám. Hele, můžeš přestat fungovat, ale až pak, co to já dohraju, ne předtím. Protože to by byla nevydlená. A úplně jsem si říkal, tyjo, zase, to má ta série skončit takhle hned teď. No to ne přece. A říkám, fakt si stojím hodně dobře. Jak si má nábojema, zřejmě jak by smet. Kytek mám až prostě. Říkám, to půjde. No, půjde. I když s páskama. To tak hojný není. Je. Co je, to jsem se jí jako řekla, nebo co? Ne, jenom si tak přemýšlím, že bych měla mít v tom inventáři to. Nějaký krám na to uložen bych si měla vznit. Já říkám, já to nechám bejt, já si myslím, že to je jako dobrý, že jako teďko nějak nebudu zrovna v nějakém místě, ve kterém bych jako fakt měla chcípnout. Jako teď to si mhadem jinak nešlo. Jako kdybych to tušila, kdybych měla fakticky takový věštecký schopnosti a takovou jistotu, že se mi to pojede hned na poprvý, no tak bych si to neukládala, zase jistota, jistota, kdo to má čuchat, ne? No tak jsem asi schopnější, než si myslím. To je jako když se mi povedlo věc u nějakého stroje, nějaký nože. A já takový to, prý, já jsem na to přišla, možná jsem schopnější, než se zdá. No, tak pojďte dveře, konečně. A padáme snad v oce? No ne, ani zdaleka. Jo, to by takhle krátký bejt nemohlo. A pak co krátký, já myslím, že už tady lezeme náhodou dost dlouho. Ježišmarja. Teď bych potřebovala asi krapí tak návod. Ježišmarja, proč se mi tady zase tlač? Jožuš! Skrženská. To jako ti to není dost dobrý. Takhle by to snad šlo, ne? Jo, ona to, jo, převidíte. Člověk to vypadá, že by mohl dál, ale on nemůže, ona ta hra dál nepustí. Já to musím zatlačit k té polici. No tak doufám, že to vyjde. Co zase? On to dál už zase nejde, ono je to jako, že už u stěny nebo co? Ty uhly vypadají úplně jinak než jsou, tady to vypadá bůh, jak daleko toho nemáte. A když vezete sem, tak jste zase celkem blízko. Jehuš, to je holub. To jako jsem u toho už. No jo, on se to nezdálo. Já myslím, že jsem daleko dál teda. A já si fakt jako radši skočím na ten návod, protože jako za chvíli to jsem prostě netušila, že se
sem dostanu tak rychle. Za chvíli bych totiž nemusela vědět, jak dál. No a teď mi ten návod ještě pomůže. No, budu lepší to hrát s návodem, než to nedohrát vůbec, takhle to aspoň můžu dohrát. A ty to jenom najít. Počkat, tady nejsem. Tady taky ne. Ne. Počkat, počkat. Jo, tady to je. Otevřou se ti dveře. Posun schůdky k polici, vez nahoru a vezmi si kliku. Vejdi ven a zabij psa. Sebe, jasně. Kytky, psy, vrata, jasně. Vrata jako od garáže? No, když jsme v garáži, ne, asi bych řekl. Je, už je slyším, už je slyším. Tak zbraň tasím. Je, já jsem zase zarýval. Mluvala, teď já je taká přemřela pak. Už je slyším, tak zbraň tasím. No jo, im. Tak dobrý taky. Já někdy něco řeknu a pak si uvědomím, že jsem zavímovala. Hele, tu ty bych si jakože ještě nechala, ty bych zase tak hned neplejtovala. Jako tou baretou se ty psi střílí celkem dobře. Ty klidu. Ou. Jen pojďte, čoklové. Pojď. Oj. Co to, kde to? Jo, takový zvuk dělá přesně ten foťák, když se vypíná baterka. No jo, ale. Cože modr? Ten tu ještě nebyl. To ten zvuk zatracený tvojich poplašňáků. Jenom, že já tam jakože nemám moc místa teda jakože teďko. Tak je radši zkombinuju. Nevypadá, že to funguje. A jej, co teď? Můžu aspoň použít, když mám zdravý plyn. Jo, takže to momentálně nepotřebuji použít. A jej, teď jsem si blbě zaplnila celý ten inventář. No, to jsem netušila, že se stane. No tak, to není teda zrovna dobrá situace. Jo, teď mám vypustit vodu. Já si myslím, že někam ještě sléz svedu, ne? Ježiš. Třeba. Jasně, mapa zahrady, blablabla. To víš, že ji vezmu. Ty, kamže mám jít? Tady žádný vodní čerpadlo není. No, tak třeba tady asi žeby. No, takže jo. Ty, jak já bych hrozně ráda tu trávu přeskočil, ale tady se bohužel neskáče. Skákalo se za celou dobu někdy v Resident Evil? No! Jako já nevím, to já nemůžu fakticky s určitostí říct, protože já jsem nějak tak všechny hry nehrála. Já hrála krapítek Resident Evil Revelations 2, no. Pak nějak tak jakože trojku krapítek, takže krapítek prostě. Code Veronica, zase. To ani nějak nešlo spustit, takže Sedmičku tu jsem hrála celou, to přece si moc dobře pamatujete, jak tam byl prostě tatíček Jeffy a celá ta familie těch Bakerových. To si přece moc dobře ještě pamatujete, když už je to takový pomalu 3 roky za chvíli. A já to nechci, ten krám, já ho nechci. To je sakra, pořád mám plný inventář. No, pak jsem ještě hrála remake 2, remake 3 je zase jenom kousíček. A to pak člověk neví, jestli se takové 600 či 500 neskáče. No já myslím, že skáče jako v tom stylu, že se přeskakují nějaký ty platformy, jako v Tomb Raideru. A ne jako, že na něco naskakujete. No tak na něco se naskakovalo v Resident Evil 2 Revelation, co jinak fakt nevím. To spíš ne. Ježiši, kde pa to jsme? Někde mimo.
Jo, takže máme si výtahem. Ale pozor na havěť. Já budu zase otrávená, to nebude hezky. No zatím je to dobrý, zatím můžeme zlézt v pohodičce. Ou. Proto radši jdu pomalu. A teď to se nebudu muset proběhnout, protože když to neproběhnu. Spíduj, spíduj. Pojď. Co je? Sakra. Co teď? Běžím zpátky. Nevím kam pořádně. Kudy kam? Je. To tady. Ježiš. Jsem aspoň neotrávená. Když už. Když jsi byl otrávená, tak se blázním. Teď zjistíme, jestli jsem otravná. Oh, dobrý. No jo, právě, já jsem totiž šla poprvé pomalu a to mě hned samozřejmě otravilo. Tak jsem teďko radši běžela a chytře jsem běžela. Jo, říkám, když to takhle s tím životem půjde do konce hry, no tak si nemůžu stěžovat vůbec. Ale když už tady jsem. Jip, jo. Teď to máme, jestli jsme právě tím výtahem. Zase, zabij psy. Tady jenom zabijíme psy, tady jsem si měl fakt v tom návodu nepíše. Tak pojď. Pojď hezky, pojď. No tak. Halo. Kde vás tady je? On přeze mě přeskočil. Jo, on nějak naskakuje, tady máme psího skokana. No, a máš to, herko jedna mizerná. Tady nestřílíme koně. Prej, jestli nastartujou, ať je ze mě pivovarská herka. No, a oni nastartovali, tak se proměnil v herku. Zase jsem zavítala do Maďarska, budu kam do seriálu Smolíkovi. No, tak jdeme dál. Prej, no. Ježišmarja. Jo, takže mám posunout sochu na nějakou díru. Protější dveře, jsou to tuty. Já pak nevím, které dveře jsou kerní. Maria. Dobrý, v klidu. Cože, že to nemůžu použít teďko? Ale potřebuju, já si myslím, že to celkem použít potřebuju. Co jsem to pokunila? Kvůli podělaným kytkám tady nic neudělám. Hlavně, že jsem si říkala, jak celou dobu to dobře promýšlím vůbec. Tak ono asi ne. No. Tady je ta socha ctěná. Ctěná socha. Tak pojď hezky, kytičko, za chvíli budeš mít potom svým šlehání. Šlehání bílkovýho těsta. Jo, kdyby, to by byla hodná kytka. No, zase kytky. Jsou ale... prd, platný. Jo, fakt jako v úhlu takovýhle z kamery, prostě vy vůbec nevidíte, kam vlastně jako že jdete. A tady je ta džuzna. Tak já radši tam nepůjdu. No, super. Tady je ta sucha. Tamhle si ta kytka. Teď se tam ještě nějak nasměrovat. Ty, může se ta kamera každou chvíli neměnit? Žuž, teď je to zase tady. Jo.
Jo, to pro mě působí jako takovej menší hlavolam. No jo, ty to vidím. To musíme takhle. No, už jedu správně. No to krapet prostě mate ten úhel. No ale kde to uložím, to by mě taky zajímalo, krapet. Aspoň, že je tady jakože klid v tuto místě. Ne, ty máš tlačit kozu jedna. Jo. Jej, tohle nevypadá dvakrát dobře. No, teď tam nemůžu jít, to vidím taky, to je taky jasný. Já určitě chcípnu, když sem vlezu. Ajajaj, zase mobil. Telefonní ústřena v plném provozu, to vypadá v našem baráku, že ano. Můj není, já to zvednout nemůžu a telefonovat. Ne, mám do videa, já se bojím. Já jsem věděl, že to špatně dopadne. Ne, to není dobrý, Proč to ne? Ale já to potřebuji použít, tu kytku pochopit. Sano, já tady potřebuji do toho save roomu, protože jinak jako po mně za chvíli. To by nešlo takhle, takhle hloupou smrtí, a je to prostě přímo žahá úplně ten zvuk, nehoraz. Díky bohu, Tak po té době nevím, chy. Tohle by nešlo. No, uděláme to takhle. Já si vezmu tohle. Tohle si to použiju. Díky. To ten krám taky dám pryč. Musíme to tady nějak vyřešit. Když to mačkám něco jiného. No, Jožoš Maria, bedna, ne inventář. Zase mě to mate tady sem. No, ten si to sem. Já to tady musíme tento. Nothing, prosím. No, tady. No, pořád jsme teda na tom líp než před chvílí. No, bez zla. Škoda, že se tam třeba neválela Ingusová páska. No já vím, že si je tady můžu. Ne, já to používat nebudu v tuto chvíli. Já až na konci videa, teďko nemůžu. Kdybych to používat teď, tak jsem namydlená totiž. No, je. Yeah. To je všechno. No tak evidentně asi jo, no. No zase, já to musím nacpat sem, protože zase je vidět, že než bychom se otočili, tak bychom toho místa moc neměli. Tak se nám to tady zaplňuje. Proto je tam toho fakticky hodně, oni asi ví proč. To já ne, asi evidentně ví proč. Ten co dám pryč? No? No dobrý. A teď jdu teda zpátky, zatáhla si nějak tu pitomou masožravku. No to je právě ta kytka, co prorůstá celým tím barákem, jak nám bylo řečeno. Je ta socha. Oni nám vzali sochu. No právě oni nám vzali sochu. Kohej. A já už nemám času, takže nazdar, uvidíme se zase příště. Utlačení sochy, no teda. Nazdar.